Petře, sledoval jsi zápas Karviné se Spartou? Sledoval jsem s klukama celý zápas, takže jsem viděl. Kde si myslíš, že má náš středeční soupeř slabiny? No, tak asi jednoznačně v obraně. Sice první půlku hráli docela dobře, ale tu druhou půlku, tam už se jim to úplně nedařilo a viděli jsme, že Sparta tam měla moc šancí a dala i 4 góly, takže určitě obrana. A v čem je silný do tvého soudu? Tak nebezpečné standardky si myslím a mají takové nepříjemné hráče, buď na stranách nebo v útoku, takže na to si dát asi pozor. Takže jak je sledovat zápas jako divák? Tak radši bych byl na hřišti, to je jasné, ale... Tak dvě žluté jsou dvě žluté. No, tak nedá se svítit, mám teďka karty, takže ještě jeden zápas mě čeká a snad už potom se nebudu muset doma dívat na televizi. Trocha historie, přes 200 ligových startů, hrál jsi někde jinde než ve Slovácku? Co se týče druhé ligy ve Vítkovicích, tak ne. Celý život tady? No. Měl jsem jako teďka nabídku z Polska, ale to nějak nevyšlo. Ano. A ještě když jsem byl mladší, tak mě naťukával Liberec, ale to je taky dlouho, takže vždycky se to nějak jako nějakým způsobem nepodařilo, ale já měl ničeho nelituji. Poslední branku si dával Plzní, nemělím se? Jo, máš pravdu. Kdy přijde další? Ta byla slavná. Třeba v nedělu s Opavou? No, nebylo by to špatné, uvidíme, jestli budu hrát vůbec, takže jak se trenér rozmyslí, ale jo, určitě to je dobrý pocit dát gól, pomoct mužstvu nějak, než jenom třeba dobře bránit. Dneska beci jsou i o toho, aby měli čísla, aby měli nějaké asistence, popřípadě nějaký gól, takže je to vždycky plus. Ne? Takže mé pozvání do magazinu přijal Peťa Reinberg. Petře, děkuji za tvůj čas, ať se ti daří a ti já to taky uběhne do dalšího mistráku. Děkuji, já taky, díky. Čau. Ahoj.